Now Horachkova needs just an 8 to become champion of the world. I wanted to shoot a 10, but 9 was enough. Boom! She has done it! I have to say I have blackout of this. I can remember just from this video what I was doing. I cried in the end when I saw myself standing on the podium and hearing the hymn. It was amazing. Wow, what? I made it. I'm gold girl. Já jsem vždycky říkala, že jsou rodiče oba dva a mými vzory. Že mamka byla na té olympiádě, tak to mě bylo 10, tak jsem si to tehdy tolik neuvědomila, ale na druhou stranu jsem říkala, že to je wow, fakt jako boom velký. A chtěla jsem tam i taky, protože když to zvládla ona jako amatér s 2 dětma, myslím si, že i ta lukostřelba nás, tím, že jsme ji dělali všichni a že ji máme v rodině, tak nám pomohla překonat i tuhle ztrátu. Myslím si, že z ní kus máme se ségrou obě dvě a že vlastně i díky tomu, věřím tomu, že drží nad náma takovou ochrannou ruku a že vlastně mám v sobě kus její síly a hlavně té mentální a že to mi pomohla taky v tom Berlíně získat medaili. Well, Paris, just another point of view than it was before Tokyo, because I got the last ticket. This is like I have whole season for preparing for Paris. Last ticket for Tokyo, first to Paris. There is 1 empty month without competitions before Paris, so I think this month will be full of thinking of Paris.